Takže dobré odpoledne ještě jednou. Jmenuji se Zbigniew Rożek, jsem doktorandem na katedře materiálů a současně jsem zaměstnaný na ústavě pro nanomateriály, pokročilé technologie a inovace. O tym nowym ustawie już tady było nie jeden raz życzeno, także ja w podstawie radbych wam říkal spíš o tym, czym se zabywamy na katedrze materiału, a w podstawie takie na tym ustawie, cóż, te aktywity są k sobie jako z sobą chodnie spojene. Także my w podstawie zabywamy se plazmatycką uprawą wszelkich druhów materiału. Z tym to zarządzeniem, które funguje w podstawie na takowym jednoduchym radiofrekwencznym wyboju, za pomocą którego jesteśmy schopni zbudzić plazmę w prostrzeni płynu. Do tej doby chlawnie jsme se jako zostředili na vytvaření samotných uhlíkových vrstev pomocí toho zařízení. A kvůli příležitosti toho, že jako získali jsme ten nový projekt a mohli jsme se dovolit jako modifikovat to zařízení, tak přišli jsme na to, že jako necháme te samotné uhlíkové vrstvy a začneme se zabývat trošku jinými vrstvami, to znamená víc zložitými vrstvami. Nicméně modifikace toho zařízení pokročila v tom, že budeme schopni nejen jako povlakovat, vytvářet nějaké tenké vrstvy z plynu, což znamená do té doby z metanu, a budeme schopni ještě přidávat nějaké jiné prvky v podstatě titanu, chromu, boru, vanatu. Takže ten výzkum bude zaměřený už na té spíš difuzní vrstvy nebo te mezi vrstvy, multi vrstvy. Samozřejmě te tenké vrstvy s tenkými vrstvami, takže základní aplikace, nějaké destičky pro obrobení dřeva nebo jiné nástroje pro obrobení dřeva v rámci vlastního výzkumu snažíme se povlakovat a zkoumat nějaké součástky spalovacích motorů. A v tom případě samozřejmě jde o zmenšení součinnění natření, zvýšení životnosti těch součástek. Krom těch ocelových vzorků, nebo ocelových součástek, zabýváme se také modifikací polymerních nanovlákenných textilí, což je velmi zajímavý materiál. Společně s katedrou nietkaných textilí máme v současné době takový, že dalo se říct, evropský projekt. On je rozdělen na jako dvě skupiny, na dvě fázy. Jedna fáza je realizovaná v Polsku, druhá fáza toho projektu je realizovaná tady v České republice, v Liberci. A základním účelem modifikací toho materiálu je změna povrchových vlastností těch polymerních nanovlákien v tom smyslu, že snažíme se je přizpůsobit k medicínským aplikacím. Výsledky, které jsme získali do té doby, jasně nám říkají, že třeba po modifikaci polymerních nanovlákien v metanové plazmě jsme schopni ovlivňovat třeba smačivost toho materiálu. A co se týká biologických výsledků, během modifikací v metanové plazmě samozřejmě vzniká na povrchu těch nanovlákien nějaká uhlíková vrstva, no nějaká prostě uhlíková vrstva, a tím pádem, co se týká těch biologických výsledků, jsme učili, že ta uhlíková vrstva zlepšuje jakby proliferace, adheze životečných buněk do povrchu těch polymerních nanovlákien. Třeba máme už nějaké dobré výsledky, co se týká třeba fibroblastů. Samozřejmě, že vznik té uhlíkové vrstvy na povrchu těch polymerních nanovlákien a vlastnosti té uhlíkové vrstvy, nebo spíš vlastnosti
vlastnosti tych polimerni nanowlakien po modyfikacji są zawisłe na podmiękach tej plazmowej modyfikacji. Także na drugiej stronie mamy już niejakie wysypki, które rzekają nam, że ta uchlikowa warstwa trzeba owliwniuje antybakterialnie własności tych polimernych nanowlakien. To znamiona ona jest schopna jakby wytworzyć ten taką nieprzyzniwe prostrzeni pro adhezę, proliferację bakterii na powierzchni tych polimernych nanowlakien. A no, nasze laboratorium przyprawia nas olbrzymie niekolik nastrojów, które umożliwiają nam przyprawę ocelowych, prawnie ocelowych wzorków, co się tyka w tym przypadku, to znamiona, że mamy wszelkiego druhu brosi, czy rzezarci nastroje. A jsme schopni stanovit adhezie těch tenkých vrstev do povrchu. V tom případě používáme takový jednoduchý Vickersový tvrdoměr s Rockwellovým typem a ty výsledky vyhodnocujeme pomocí optického mikroskopu. W naszym laboratorze można takie prowadzić niejakie skórzki za pomocą rastrowaczego mikroskopu, to znamiona morfologię powierzchu wrstew, nebo tłuszczkę wrstew. To, co sobie już rzekał, w przyszłym roce zyskamy zupełnie nowy rastrowaczy elektronowy mikroskop, pomocą którego będziemy mogli skumać trzeba nie jen powierzch wzorku polimernych nanowlakien, ale powierzch jednotliwego polimernego nanowlakna. To prawie to są snimki, któreśmy zyskali z rastrowaczego mikroskopu od firmy Zeiss, gdzie przy chodnie wielkim jako rozliczeni prawieśmy schopni pozorować ten powierzch jednotliwego nanowlakna. Jeszcze rozdziel, to są jakby na lewo możecie widzieć snimki zyskane z niemodyfikowanego wzorku, tady jest to już modyfikowany wzorek pomocy metanowej plazmy. Także rozdziele są obrowskie. A jsme schopni také měřit smačivost vzorku pomocí takového šikovného zařízení. Nie je smačivost, pokud použijeme dva druhy tekutin, jsme schopni měřit smačivost a také vyhodnocovat třeba tą svobodní energii povrchovou vzorku. To je je to velice zajímavé při vzorkách po plazmové modifikaci, które były prostu w jakiś sposób przy w prostrzeni jakiego płynu trzeba metanu nebo dusiku, argonu poddane takowi plazmowe modyfikacje, a prawie po tej modyfikacji ta smaczliwość chodnie się zmieni. Te wzorki są nebo hydrofobni, nebo hydrofilni, cóż dla nas jest dost podstawną informacją. Jsme také schopni vyhodnocovat ty tenké vrstvy z ohledu na jejich mikrotvrdost nebo nanotvrdost. Ten přestroj je třeba půl roku starý, je to mikronanotvrdoměr od CSM, což je švajcarská firma. A v příštím roce budeme schopni jako sami měřit už trybologické vlastnosti tenkých vrstev pomocí trybometru. Což tu bude specyficky na tym trybometru, je to, že budeme třeba schopni vyhodnocovat ty trybologické vlastnosti při velmi velkých teplotách, to znamená při teplotách řadu 1000 stupňů Celsiusa. Což je to jako malo obvykle k sehnání takový stroj. Takže teď bych zakončil.